Cvičení, které vám nyní ukážu, pomohou začátečníkům získat při hraní ty správné návyky, pokročilejším hráčům pomohou s hraním ve vysoké poloze. Než se pustíme do cvičení, rád bych vás seznámil s myšlenkami, ze kterých vychází. Na šestivý nástroj se hraje takto. Jak vidíte, nástroj pouze zesiluje tón, který hrají naše rty. Aby jsme zahráli tón, jehož síla a výška se nemění, to znamená rovný tón, potřebujeme správně nastavit svaly kolem rtů a pomocí dýchacích svalů vyvinout pravidelný proud vzduchu, který nám naše rty rozechvívá. Pojďme se nyní podívat, co se děje s rty v různých polohách. Jak vidíte, každý tón má svoje vlastní nastavení rtu. Když hrajeme hluboký tón, je otvor mezi rty větší. Když jdeme nahoru a hrajeme vyšší tóny, otvor mezi rty se postupně zmenšuje. Je to podobné jako u struny na kytaře. Čím je struna delší, tím je tón hlubší. Stejně tak, čím je větší otvor na té puse, tak vibruje větší část těch rtů a tón je hlubší. Když chceme hrát dobře na trombon, nepotřebujeme se naučit pouze správně nastavit rytní svaly a dýchací svaly, ale také je posílit. Kdo z vás se zajímá o kulturistiku, ví, že většina cvičebních programů na posílení svalu je založena na opakování v sériích. Kdybych například chtěl procvičovat bicepsy, udělám 8 cviků s těžkou váhou. A pak si minutu a půl odpočinu. Odcvičíme 8 cviků s těžkou činkou, minutu a půl si odpočineme. Potom zacvičíme poslední třetí sérii, kdy už opravdu nemůžeme, zacvičíme si 8 cviků a zase si odpočineme. A budeme cvičit jenom svalovou partii, nebo se protáhneme, protože posilováním se svaly zkracují. Tento dojemný příběh vám nevyprávím pouze pro pobavení, ale abyste pochopili a uvědomili si, že odpočinky mezi cvičeními jsou stejně důležité jako cvičení samotné.